Flora, Flora 10. Prosím tě, mezi ulicí u Střelnice a tím areálem ze spora, to jsou ty stavební, kde jsou nějaký explozy a něco tam hoří, jo. My zjistíme, co to je, prosím tě, blíž. Když tak zavolej na hasiče a pošli je sem směrem a ti tam potom se sněží polohu, kde to je a jak se tam dostat. Prosím tě, hasiče jsem vyrozuměl. Kolegyně na dispečinku mi řekla, že už hasiči vyjíždí. Haló, je tu někdo? Dobrý večer, tam došlo k nějaké explozi. Vy tam bydlíte? Co říkáte? Vy tam bydlíte? No. Tam se bouchlo. Byl jste tam sám? Nebo s někým? Já jsem tam měl plnou bombu, nikdo tam nebyl. Tak tam nechoďte k tomu, jo? Je tam ještě nějaká taková lahev? Ještě veliká, 20 kilová je ta 10 kilová, plná, pojď sem. A ještě nějaká jiná? Ještě tam jsou, ještě tam je tak jedna nechoďte. Plná dvojka. Tak tam nechoďte k tomu, jo? Vidíte, spomněl tady pána, který tam uvnitř přebýval. Říkal, že tam má, vidíte, jo? Říkal, že tam má posledně být takovej lahví. A bydlel tam sám, jo, takže by tam nikdo být neměl. Flora 10, prosím tě, státní policie na místě a jsou tady už i hasiči, jo? To je ta velká, viď? Jo. A ještě by tam měly být dvě dvoulitrový. Bude rozstřelá, tady jedna. Trolejvej. Měl by taky na výsledky. Dva. Ty kráso, další velká. Takže dvě velký. Pora, pora, recept. Takže prosím tě, ten požár a nebezpečí, tak to je zažehnaný, jo, ti tomu vyjíždí pryč. A my se stáhneme se psání uznat.